Dobrý den, milí posluchači, posloucháte podcast Moving Podcast Station. Od mikrofonu vás zdraví Jana Jarošová, kurátorka galerie Moving Station a u dnešního podcastu zde máme hned tři hosty, z nich dva jsou umělci, jejichž díla jsou nyní vystavena v prostorách galerie Moving Station. Jsou jimi Barbora Bačová a Štěpán Grigar. Tak já tady vítám nás všechny, vítám tady novou kurátorku Moving Stationu Janu Jarošovou. Jo, pardon, já jsem zapomněla říct, že tady se mnou ještě Markéta Tichá, která je bývalou kurátorkou galerie Moving Station. Pardon. Já jsem hrozně ráda, že jsme se tady všichni sešli, že se všichni vidíme a že vidíme i aspoň takhle virtuálně na počítači Barboru. A hrozně se těším, protože mám spoustu otázek a spoustu věcí mě zajímá a myslím, že nejenom mě. A já bych vlastně začala úplně od začátku, protože bez Fakulty umění a designu a umění Ladislava Sutnera bychom se tady vůbec nepotkali a výstava by nebyla, protože vy dva jste se vlastně seznámili ve škole. Štěpán je pedagog a učitel na ateliéru užitá fotografie a Barbora je studentka posledního ročníku magisterského studia. A tam jste se vlastně potkali a mě to vlastně zajímá a sama teda prozradím, že jsem studovala ten stejný ateliér fotografický a mě by zajímalo, co byste nám jako ze svého úhlu pohledu pověděli o ateliéru užité fotografie, ať už z pohledu studentky nebo z pohledu pedagoga. Vlastně tenhle podcast můžou poslouchat budoucí potenciální studenti a studentky, tak zkuste nějak nalákat nebo nám povědět nějaký osobní zkušenost, dojem z tohle ateliéru. Třeba Barbora může začít. Tak jo, ahojte. Já jsem si vlastně připravila aj taký jakože papier, že keby som náhodou zabudla, tak sa pozriem do toho papiera, kde to budem akože mať napísané nejaké body, čo nechcem zabudnúť. Ale tak potom som zistila, že nejak veľa som si toho napísala, tak to nemôžem predsa čítať, takže to poviem. Asi začala by som tým, že keď som začala študovať bakalárske štúdium, tak som si povedala, že vlastne, že ja určite nikdy v živote nebudem študovať na magistri na tejto škole, že určite po bakalárskom štúdium skončím a že pôjdem niekde inde a že to tam mi není dobré a nakoniec vlastne som sa ocitla na magisterskom štúdiu a už som v poslednom ročníku, čo nechápem, akože jak sa stalo, že som to takto vlastne nečakala, že som prekvapila aj samu seba. Ale vlastne keď som začala študovať na tej škole, poprvé som si ani neuvedomila, že ako ďaleko je Plzeň od Košic. Takže keď som tam prvýkrát šla, tak som mala pocit, že ako ja idem niekde do Chorvátska, alebo tak, že to je proste strašne ďaleko. A tým, že ja mám v Košiciach veľmi ako pevné väzby a vzťahy a kamarátov a rodinu, tak veľmi mi bolo na začiatku smutno v Plzni a nevedela som sa vôbec totožniť s tou školou ani s mestom. Fakt tie začiatky pre mňa boli ťažké, ale vlastne potom už keď nejak prešiel nejaký čas, aj som bola na stáži v Grécku, v Atenách, tak odtiaľ som sa vrátila tak akože pozitívne naladená, že som si začala všímať aj tie pozitíva toho štúdia v Čechách a v Plzni a obľúbila som si Plzeň a hlavne tú školu, takže ja by som ju odporúčila ľuďom, ktorí sa chcú hlásiť na fotografiu alebo hoď aj na inú, ako sa to povie, iný odbor. Mne sa páči na tom ateliéri to, že nikdy som nebola nutená do niečoho, ako by som mala tvoriť, alebo ako by som mala vystupovať, že vlastne mala som tam úplnú voľnosť, čo mi fakt vyhovuje, že ma podporovali v mojich nápadoch. A aj ten osobný prístup pedagogov, že naozaj máme tam dobré vzťahy, chodíme tam na kávu, na pivo a fakt, že môžem kedykoľvek aj zavolať pedagogovi a môžeme skonzultovať aj po telefóne, že to fakt akože dobre. Štěpán, aký máš ty úhel pohľadu z pozície pedagoga? Vlastne úplne zopačný. Za škole, určite dobrý pocit z toho mám. Samozrejme zajímá mě, co říkají studenti, je to asi hodně dôležitý. Ještě daleko víc mě zajímá, ne co říkají studenti v době, kdy studujou, ale když tu školu ukončí s nějakým prostě ještě dejme tomu po nějakém čase, třeba po 5 letech, to je jako pro mě jako daleko podstatnější informace, než
co říkají studenti přímo v době studiu. A jako pro mě zajímavá ta škola, že to je hodně mladá škola, která se hodně dynamicky vyvíjí. A skoro bych jeho klidně řekl, že prostě ostatní školy zůstávají někde v dáli ležet v prachu. Že opravdu tahle škola, jako ten postup je hodně rychlý. A je to hodně vidět i na těch stážích, který se hodně o to zasloužil můj kolega Vojta Aubre, který se mnou vede ten ateliér. A třeba, kdybych se vrátil tady k téhle výstavě, tak třeba já jsem tady vystavil fotografie všechny, které vznikaly na nějakých společných akcích, které jsme dělali ze školou. Ať to byly prostě nějaké festivaly, nebo to byly stáže, nebo to byly prostě návštěvy za uměním. Takže si myslím, že ta škola má velký potenciál. A je prostě samozřejmě jedna věc je jako ta škola, druhá věc je to město, který ne, asi pro každého je úplně přívětivý, dejme tím cestováním a tady těma věcma, které jsou spojené prostě s tím ubytováním a tak dále. Takže to jsou jako věci, které samozřejmě, když jde někdo do Plzně, tak musí počítat i tady s touhle stránkou, kde si myslím, že jsou ještě velké rezervy. Barbora, chceš ještě něco doplnit téhle otázce? Ještě napadlo ti něco? To by som velmi chcela vyzvihnout na té škole dějiny umenia, ako že vlastně je to perfektný predmet, ktorý je podľa mňa úžasným pedagogom vedený Dušanom Brozmanom. A teraz na magisterskom štúdiu učí Jaroslav Vančat, dejiny umenia tiež, taktiež dejiny fotografie máme, takže pre ľudí, čo to zaujíma, tak si myslím, že tie dejiny umenia sú perfektné fakt na našej škole, že to by som fakt chcela vyzvihnúť. A ešte by som chcela spomenúť, že nielen tie stáže alebo Erasmus, ale aj rôzne workshopy sa dejú cez našu školu a tiež je možné aj požiadať o granty na nejaké rôzne vlastné projekty, že tá škola je veľmi otvorená a fakt napomocná študentom. Mm-hmm. To si fakt, že vážim, lebo napríklad na Košickej fakulte nie je až taká možnosť, aby študenti až tak čerpali granty ako napríklad na našej škole. To je super. A já ještě teda, když mluvíš nejenom o grantech, ale o těch pracích školních, tak já ještě zůstanu chvilku u školy a mám tady otázku, ty vlastně teďka, už jsme zmínili, končíš magisterské studium a aktuálně pracuješ na své diplomové práci a myslím, že můžu prozradit, že vlastně Štěpán je vedoucí tvé diplomové práce a ty jsi aktuálně doma ve vesnici Durďovšík, Štěpán je v Praze nebo tady občas dojíždí do Plzně. Jak to funguje? Jakým způsobem konzultujete diplomovou práci? A pro tebe je otázka, jak vlastně se ti pracuje takhle na dálku? A pro Štěpána taky otázka, jakým způsobem nejenom s tebou, ale určitě máš i jiné studenty a studentky, kterým vedeš diplomové bakalářské práce. Jak se to dá zvládat? Zrovna jako fotografie podle mě je médium, při kterém se to ještě dá zvládat, i ty ostatní už podle mě je to trošku horší, ale zajímá mě, jak to vlastně probíhá, jestli vlastně je to úspěšné, nebo... Tak k té konzultaci by som povedala asi tak, že vlastně pre mě je ta konzultace úplně v poriadku, jako keby byla naživo s rozdílem takým, že prostě není naživo, hej? Takže jasné, že to je jiné. Ale myslím, že sa to dá úplne zvládnuť vďaka možnostiam, ktoré máme. Môžeme sa vidieť, môžeme sa počuť, môžeme si to preposlať. Takže zase sťažovať sa nemôžem na tú situáciu. A ako aj ochota pedagogov odpisovať na e-maily, alebo proste, ja neviem, aj zavolať si je podľa mňa taká, že dostačujúca. Aj, že vlastne nepociťujem až tak úplne... to ako možno nejakí prváci, ktorí práve nastúpili a nepoznajú možno ani svojich spolužiakov, ani poriadne tých pedagógov, hej, tak tam je to horšie. Ale samozrejme, že mi to proste chýba mi, akože ten zážitok spojený s tým, že vôbec som s tým človekom v jednej miestnosti, aj s inými, že cestujem do tej školy, že idem vlakom a tak, že vlastne je to také troška jednotvárne, no už to trvá dlho, ale to asi každému lezie na nervy. Ale... aj keď nebola pandémia, tak mnoho ľudí akože čumelo do telefónov namiesto toho, aby šli na kávu, hej. Takže asi každý to inak zvláda, že proste, neviem, ja sa vlastne mám čo robiť, takže momentálne to až tak nepociťujem a pracujem na tej diplomovej práci,
ale si hovorím, že akože na to asi veľmi nebudem odpovedať, lebo nechcem niečo povedať, čo by som potom ľutovala, lebo termín je taký, že už mám pocit, že za chvíľu to mám odovzdať a že mám ešte kopec práce pred sebou. Štěpáne? No jo, tak myslím, že ty individuální konzultace fungují docela dobře, že jako ten problém takový není, samozřejmě taky záleží, jak je to obal, že když jsou to sochaři, a, nebo prostě lidi, kteří jsou zvyklí v ateliéru. Já jsem zvyklý, když jsem studoval filmovou školu, tak tam, když se jako točí filmy, nebo tak lidi jsou v plenéru samozřejmě, takže jsem zvyklý, že vlastně člověk nestráví celý den ve škole. Ale co mi chybí, jsou ty společné konzultace, které jsme jako taky samozřejmě udělali. Ale už je to jako víc náročný samozřejmě, když jeden mluví a teď prostě 20 nebo 30 studentů to poslouchá a ne každý má tu trpělivost. Takže spíš mi chybí jako ty, úplně ty společné konzultace. Ty teď nejsou, ale ty individuální tam v podstatě jako nevidím nějaký zásadní problém. Samozřejmě ta komunikace přes ten e-mail není tak přesná, tak někdy je lepší si vlastně se propojit přes ten prostě přesně nějak to jako skonzultovat. Takže v tom nějaký zásadní problém nevidím, ale samozřejmě jako stojí nám ty cesty zahraniční, které jako byly jako hodně důležitý. A vůbec ten život jako neprobíhá, takže to je samozřejmě prostě ta horší stránka věci. Vlastně ze školou je prostě spojený život, co vím, tak právě na situaci vždycky bylo živo a vždycky ještě ty ateliéry mezi sebou komunikovali, spolupracovali. No, tak studenti jako vlastně magistru mají vždycky tu vedlejší větev, což je skvělý, že se to propojuje. A tak jde o to propojení. Tahle škola vlastně je na tom založená, že je to vlastně taková jakoby továrna na umění, že je tam ten velký prostor, kde jsou všichni společně, takže to má nějaký jako přesah. Což dělá tu školu velmi zajímavou, že? Protože jako většinou jsou ty obory v Praze, jsou na těch školách ty obory hodně separovaný. Takže tady to propojení a zároveň jako nejde jen o tu fotografii, tady jde o ty témata, které se řeší jako s pomocí média fotografie, ale jsou tady jako důležitý ty témata, které třeba nejsou ani vlastní fotografii, takže to si myslím, že jako funguje dobře. Pořád ještě držíme školy, ale už pomalu odcházíme od tohoto tématu. A vlastně už jsme zmínili, že v rámci vašeho ateliéru probíhá spousta stáží, spousta školení, spousta mezinárodních kooperací, spoluprací. A ty jsi ještě samozřejmě se účastnila mnoha z nich, ale ještě jsi účastnila portfolio review, která se nazývá Platform. Tak nám o tom něco pověz, mě to hrozně zajímá, teda já se přiznám, že já už jsem o tebe slyšela čerstvé domy hned, jak se zvrátila, ale myslím, že by to mohlo zajímat i naše spolu posluchače, protože to jen tak nikdo nemá tuto možnost. No tak mám pocit, že prešlo tak jako asi 100 rokov a nie rok, hej, že to bolo fakt strašne, strašne dávno, tým, že som fakt dlho nikde nebola. A aj teraz som mala byť na Erasme v Ríme, tak aj to sa zrušilo, že fakt mám pocit, že to bolo 100 rokov dozadu. Ale vnímam to tak, že akože keď na to teraz spätne spomeniem, tak mám už len také, že fakt, že dobré spomienky na to, lebo keď to bolo čerstvé, tak som bola ako keby príliš nažhavená z toho a chcela som len, ja neviem, všetko by bolo super perfektné a tak. Ale vlastne to tam spomedzi 140 alebo vyše 140 portfólií bolo nominovaných, z ktorých oni vybrali 42 umelcov, ako to fotomúzeum Winterthur, kde sa to odohrávalo. No a vlastne ja som bola medzi tými 42 ľuďmi a prišiel mi e-mail a fakt, že vážne som to nečakala. Ešte aj si pamätám, keď som robila to portfólio, mala som dojem, že a ešte keď som k nemu písala ten text, hej, k tomu portfóliu, mala som pocit, že tu napísal nejaký blbec, že to určite akože, že určite ma nevyberú, ale že musím to skúsiť. No a nakoniec mi proste prišiel ten e-mail, že ma vybrali, tak už v tom momente mi začalo byť zle. Už vtedy som začala mať trému, aj keď to pritom bolo, že až o 2 mesiace som mala vycestovať, ale už vtedy som mala trému z toho celého, že úplne bolo to pre mňa šokujúce, ale samozrejme úžasné, každý človek by sa tešil a chcel by tam byť. A vlastne akože táto platforma nemala nič spoločné s našou školou,
iba to, že náš pedagog Dušan Brozman niekedy pôsobil vo Švajčiarsku a oni si na neho nejako spomenuli, že on by mohol byť ten, ktorý by nominoval nejaký talent fotografický. A on vlastne nominoval mňa a tiež vlastne sám bol potom prekvapený, že ma vybrali. No, takže som sa tam dostala. No a vlastne to bolo také ako keby dvojdňová alebo trojdňová, už si nepamätám, prezentácia. Dostali sme tam tašky, odznaky, všade sme boli na plagátoch, hej, čiže akože 5 minút slavy sme zažili všetci. A boli tam z rôznych krajín ľudia, akože prevažne asi z Nemecka a z Rakúska a z Francúzska. A ja som tam bola jediná zo Slovenska, z Čech tam nebol nikto. A ešte z Poľska, tam bolo pár ľudí. Tak, no čo by som k tomu tak povedala? No vlastne to fungovalo tak, že v nejakom časovom intervale tam ten daný človek podľa rozpisu mal ukázať svoje portfólio a k nemu chodili tí experti alebo hostia, ktorí sa podieľali na tej platforme. A čiže každý deň tam bol rozpis na nejakú inú skupinu osôb. A k tomu sme mali ešte nejaké prednášky a tak od tých hostí, čo tam boli. No a v deň mojej prezentácie sa mi roztrhli nohavice už po vlaku. A ja som mala taký, že zips na boku, taký bočný zips, čiže to znamenalo, že keď sa mi roztrhol, tak mi tie nohavice padali. A ja som si povedala, že čo teraz budem robiť, že to si buď musím kúpiť nové, alebo musím zohnať zicherku. No ale keby som si šla kúpať nové nohavice, tak to by asi trvalo večnosť. Takže nakoniec som zohnala nejakú zicherku a dala som si na to šatku. Vyzeralo to nakoniec super a vlastne som si myslela, že ma budú možno fotiť alebo čo, no ale nakoniec ma ani neodfotili pri tej prezentácii, takže som bola sklamaná, hej, že nemám ani fotku. A jinak já jenom prozradím, že pár z fotek, které si prezentovala právě tady na tom portfolio review, jsou aj tady součástí výstavy, takže my vlastně tady máme na Moving Station, nebo respektive vy, já už ne, vy máte fotky, které byly ve Švýcarsku a které konzultovala Barbora s předními současnými umělci a fotografy, takže to je opravdu skvělý. Super. A ještě já teda mám tady skrz to otázku na Štěpána. Zatím zůstaneme ve Švýcarsku, ale myslím, že Štěpán nám toho poví spoustu a posuneme se zase ještě úplně jinam, protože Štěpán má velmi velký přehled o současném umění, o institucích kulturních a o galeriích, právě nejen ve Švýcarsku. Tak já bych se tě, Štěpáne, chtěla zeptat, abys nám něco pověděl, co je aktuální a asi já jsem doteďka žiju v tom, že Švýcarsko teďka udávalo nějaké aktuální umělecké trendy, tak jestli to tak pořád je, nebo jestli už se situace úplně změnila? No, tak ve Švýcarsku jsou dvě muzea fotografický, který zase v Evropě tolik není, tak to si myslím, jinak teda ta platforma, jako musím říct, že to je jako hodně prestižní věc, že ty kurátoře tam třeba zrovna v tom ročníku, kde byla Barbora, byla kurátorka ze Centre Pompidou, paní Lewandowská, nebo ten rok předtím tam byl Tillmans, Wolfgang Tillmans, slavný německý fotograf, takže to opravdu je jako hodně prestižní věc a zároveň to muzeum je taky hodně prestižní, věnuje se fotografii a Irene Štely, česko-švýcarská fotografka, která se mnou studovala na FAMU, tam taky měla velkou výstavu. A takže si myslím, že jako Švýcarsko kdysi dávno vydávali vlastně časopis Kamera, který vychází ve Švýcarsku, to je dokonce jednotočí, a mám ty čísla ještě některý schovaný, bylo věnovaný švýcarský fotografii, která je samozřejmě velice známá. A ten časopis už leta nevycházel, teď vlastně začal znova ve Francii vycházet jako reedice, včetně teda stejný grafický úpravy, to je to jako pro zajímavost. A to muzeum v Lozán, to se teď vlastně přestavuje a bude se spojovat ještě s nějakými jinými muzeji a bude tam vlastně v nový budově u takového portugalského architekta. A tam bylo taky jako řada, tam byl třeba Viktor Kolář, český fotograf, tam měl velkou výstavu, kterou udělal pan Juving, což je kanadský kurátor slavný, který vydal třeba knihu o těle slavnou, kde měla na obálce fotku Tono Stano. Takže ta švýcarská fotografie, samozřejmě nedá se říct, že by byla jako nějaký trend, nebo to určitě ne. A dokonce bych řekl, že vůbec jako v Evropě ty trendy, spíše to ta německá fotografie, nebo ta francouzská je taková specifická. Mm-hmm.
Takže, ale ty muzea, to je zajímavé, těch není moc, pak jsou v Belgii jsou dvě muzea. A já, protože moje partnerka pracuje už 10 let v Bruselu, tak já vlastně hodně jezdím, než přišla teda ta pandemie, tak jsem vlastně každý měsíc lítal do Bruselu a sledoval jsem jako to dění a tam je vlastně to muzeum krásný v Charleroi, kde mají krásné sbírky a druhý je v Antwerpách. A samozřejmě otázka je, proč jsou ty muzea, když to umění se tak spojuje, takže třeba v Antwerpách je muzeum současného umění a hned vedle asi 100 metrů je muzeum fotografie, proč to není dohromady. Proč vlastně je pořád ta specifika té fotografie, když se to vlastně všechno propojuje. A těch muzeí není moc. A pak je muzeum v Chicagu, kde vlastně ta kurátorka byla tady u nás v Plzni, která je to moje bývalá studentka, Karin Irwin. A to je taky jedno z velice jako významných muzeí, čistě fotografických. No a v Praze to byl ten dům fotografie, který jsem vlastně spoluzakládal, který nakonec se stal součástí Galerie hlavního města Prahy, což bylo asi štěstí, že vůbec ten projekt došel k nějakému konci a další muzeum vznikalo v Berlíně někdy kolem roku 2000 a tam taky došlo k určitým jako problému a rozporu mezi tím, jestli to má být jako muzeum, který slouží fotografii nebo umění obecně. Nakonec to vzniklo to slavný muzeum Helmuta Newtona, kde vlastně ta fotografie nahoře jenom vlastně v tom jednom patře. A CO je taková teď v tom American House, který se přestěhoval dřív bylo vlastně v tom bývalé části východního Berlína, tak to vlastně je takový, jako dejme tomu instituce, která v Berlíně jako hodně dělá tu fotografii. Ale pak jsou instituce samozřejmě, které vedou tu fotografii v rámci jakoby toho celkového jakoby, jako umění, takže prostě na Hamburger Bahnhof například v Berlíně jsou vlastně taky jako součástí sbírky, ale není to třeba u nás. Jako když se čekuje k nám, tak třeba u nás fotografie v Národní galerii se prakticky vůbec nemá sbírky fotografické. Je tam spíš jenom pár lidí, kteří pracují s fotografií, ale vůbec tam vlastně chybí. A celý je to, jako je to vlastně v Uměleckoprůmyslovém muzeu, takže to je taky jako trochu vidět ten poměrně jako zastaralý ještě přístup k té fotografii, takže takhle. To je zajímavé, čím si myslíte, že to je, že v Čechách teda fotografie není tak zastoupená ve sbírkách? No, tak je to dělí nějakou tradicí, tak v Čechách není vůbec v umění 20. století, dejme tomu ze západu, v českých sbírkách prakticky jako neexistuje. Což je daný, dejme tomu, tou dobou té izolace, ale když se třeba podíváme na Polsko, třeba na muzeum Štuky v Lodži, tak tam jsou vlastně obrovské sbírky, oni mají obrovské třeba sbírky Josefa Beuyse, vůbec jako toho západního umění, protože i v té době té izolace tam jako nějak to fungovalo, nějaké propojení tam bylo, a to se nedá říct o nás, takže my máme nějaký dary, který, my máme samozřejmě krásné kolekce francouzského umění, že? A to jsou jako ty staré věci, ale to jako druhá polovina 20. století u nás, to jsou prostě výjimky, to jsou výjimky, které máme, ty se dají spočítat jako na prstech jedné ruky, takže to vlastně tady u nás není. Takže ta tradice tady byla jako přerušená. A teď jako je to vidět i na těch školách, je to takový jako druhý extrém, jo? Že je hodně třeba v Praze ty školy dělají to konceptuální umění a věci, které jsou jako bez nějakého nároku na nějaký řemeslo. A ta kvalita je poměrně jako hodně nízká, takže dá se říct, že to české umění je poměrně málo konkurenceschopný. A to má ale zase samozřejmě spoustu příčin. Že to je nejenom prostě, to jsou příčiny, které jsou nejen v kvalitě, ale jsou taky prostě nějakou tou geopolitickou situací, která tady je. Takže když se podívá člověk na nějaký festival za posledních 20 let, dejme tomu, tak tam český umění prakticky není dostoupený. A nízký kvalitou myslíš spíš jako řemeslně nebo intelektuálně teda, nebo konceptuálně? No, já myslím, že tak dneska to umění v podstatě nestaví na nějaký řemeslný kvalitě, nebo když na ní staví, tak to nemusí dělat ten umělec. Ten umělec se do určitý míry může být jako úplně popřenej a nebo nějaký koncepty, ale je tady to zpoždění. Je tady to zpoždění, prostě picture generation 70. let v Americe, tady dejme tomu bylo nějaký takový jako postkonceptuální umění v 90. letech, který jako v rámci tady toho našeho prostoru se zdá, že je kvalitní, ale není konkurenceschopný jako vůbec. Zatímco fotografie bych řekl, že je víc jako konkurenceschopná už tou tradicí těch 30. let a tady těch slavných
fotografu to si myslím, že jako je, když se člověk podívá na ty, na to, jakým způsobem se česká fotografie prostě prezentuje ve světě, tak si myslím, že ta šance je větší. Ale netýká se to jako třeba polský umění nebo umění bývalé Jugoslávie daleko víc konkurenceschopný v současné době než český umění. Dokonce i slovenský umění je velmi, je na tom vlastně, řekl bych, líp v té konkurenceschopnosti než to český umění. Takže tady jsou jako velké rezervy samozřejmě. Zajímavý. Jo, a já ještě teda zpátky k fotografii, ne k, obecně k umění, tak my máme vlastně ještě další skvělá záležitost, že tady ta výstava na Moving Stationu může vůbec být, protože to je všeobecně známo, že jsi známý úspěšný český fotograf, ale teďka ještě máš absolutní novinku na poli úspěchu v Evropě a v rámci fotografie. A ty seš součástí, nebo tvá fotografie je součástí výstavy v Paříži, v Palace de Grand Palais. Tak nám o tom něco pověz. No, jako to je opravdu významná výstava, kde asi 200 autorů. Je to vlastně výstava od začátku fotografie, za celou historii fotografie, ze sbírek Národní knihovny Francie, která je v Paříži, to je slavná sbírka fotografická. A vlastně tam jsou jenom samý slavní autoři, kteří mají vodený do tří fotografií, takže vlastně oni mi napsali, jestli teda, oni mají ve sbírkách asi 20 mých fotografií, a což je zase důsledek té doby po té revoluci, že byl daleko větší kontakt a já třeba mám fotografii Centre Pompidou ve sbírkách a byl dokonce u mě v ateliéru, který se mě na malý straně kurátor ze Centre Pompidou, který si ode mě i koupil pro sebe fotky a jako ta doba byla úplně samozřejmě jiná. Dneska bych řekl, že když se někdo přijede, tak je odfiltrovaný několika galeriema pražskýma a vlastně k těm umělcům se vůbec ty lidi se vůbec nedostanou. No a takže jsem byl zařazený, vůbec nevím, jako, že, jak se na mě vzpomněli, ale prostě byl jsem zařazený fotografií. Pardon, abychom jmenovali, jak se jmenuje ta výstava? Bílá a černá estetika fotografie. A ta výstava vlastně už měla běžet od dubna, pořád se to jako odkládá, byla pak otevřená, teď je se zavřená. A vlastně tento týden mě teda psali z Paříže, jestli souhlasím, že vlastně to bude celý online, celá ta výstava jako 4 měsíce až rok, což je skvělá jako reklama samozřejmě. Je to skvělý a určitě tady to. Na Moving Stationu se o tom taky bude mluvit. Hmm. Určitě se naši posluchači budou informováni určitě. Takže to je, a vlastně z českého umění je tam zastoupen akorát Koudelka, Josef Sudek a Drtikol, takže tam vlastně nejsou žádní čeští autoři. No tak to je jako samozřejmě, to je skvělá reklama, vystala v Grand Palais samozřejmě, já jsem dost často jezdím z Bruselu, jsem jezdil, když byla ta krize, se dívat na výstavy do Grand Palais, že jo, vůbec na Ležera, nebo tam byly krásné výstavy na Moneta. A takže to jako samozřejmě, a najdu tam člověk vystavuje, tak to je jako určitě jako pěkný. To je fakt krásný. To je fakt krásný. Tak a já tady teďka mám otázku takovou osobnějšího žánru a to je jako celkově vlastně, a teď i Barbora na tebe, jaký máte vztah k fotografii celkově, nebo co teďka pro tebe je ve fotografii důležitý a co teď udává tvůj směr, anebo koho teď obdivuješ, jaký fotograf třeba teď tě nejvíc inspiruje, nebo co bys chtěla vyzdvihnout? Tak například, ještě keď se vrátím k tomu Švajčiarsku, jako len na příkladě to chcem povedať, že kopec těch lidí, co tam mali tu svoju prezentáciu, tak som počula, ako rozprávajú o tom, že keď som začal študovať fotografiu, tak som prestal úplne fotiť. A to povedalo veľmi, veľmi veľa ľudí z nich. A ja to úplne chápem, pretože dneska je naozaj to také, že človek si môže aj vystrihnúť fotku z časopisu a uvažovať o nej a nemusí proste ju odfotiť, hej. Ale napríklad ja to tak nemám, že stále vnímam to, že fotka je pre mňa dôležitá a rada fotím a mám to proste rada, žijem tým a
ako keby samozrejme, že mi troška lezie na nervy, že ten, ja neviem, internetový život, keď vidím, ja neviem, Instagram a tak, je tam milión fotiek, ktorým človek venuje 3 sekundy života a pozornosti a ide ďalej, že lezie mi to na nervy, že kam sa zmutovala dnešná fotografia. Ale ako keby neodradza ma to od toho ju tvoriť. A vlastne taká inšpirácia sú pre mňa, ako jasné, že sú pre mňa filmy inšpirácia, alebo umelci, alebo obyčajný život, alebo ja neviem čo. Ale vlastne aj ja som sama sebe inšpiráciou vo svojej tvorbe, že myslím si, že to je aj o takom ako keby skúmaní toho média a premyšľaní o tom. Super. A vlastne tú inšpiráciu hľadám, vlastne čerpám aj tak zo seba, akože zo svojej osobnosti alebo zo svojho života. A tak by som to... No, možno je to akože také netradičné, čo som povedala. Dúfam, že to nevyznelo blbo, ale... No, vôbec ne. Štěpáne, chceš ešte niečo dodať téhle otázce, jaký máš teďka ty aktuální... Nebo o fotografii. No, vlastní inspirace, nebo jestli ty teďka na něčem aktuálně... Tvoříš, jo, tak jako pro mě, jako samozřejmě teď je pořád ta otázka, že ta fotografie je jako médium a pak je vlastně jakoby to umění, který jak s tou fotografií pracuje, takže jako já mám rád spoustu umělců, který vlastně jako pracují s filmem, s fotografií, s objektem, jako třeba jsem měl se podívat před lety na výstavu Filipa Parena, což je francouzský umělec, který dělá vlastně, jako pro ně je vlastně ta výstava jako médium. A je to takový jako parkour, nějaká procházka jakoby tou výstavou a jsou to jako velice rafinované věci od prostě videoprojekcí přes nějaký úplně jakoby obyčejný jakoby věci, jako dejme tomu laciný, který nějakým způsobem reagují na současnou, dejme tomu, jako spotřební kulturu, až po nějaký světelný objekty. Takže to mě samozřejmě zajímá. Zajímá mě i to médium fotografie, protože si jako vlastně jsem v tom vyrost. A takže pro mě jsou obě ty jako zajímavé. I to umění, které to nějakým způsobem propojuje, ale i ty věci, které jsou takové jako specifické pro tu fotografii. Třeba já mám hodně rád třeba fotografii Tary Simon, která hodně pracuje s těma současnýma tématy, jako jsou archívy. Jakým způsobem se vlastně kódují ty věci, když se vyhledávají vlastně jednotlivý a jak se to vlastně politicky manipuluje, což je takový dílo, který vlastně je založený vlastně na té manipulaci tady s tou strukturou těch vyhledávání a to jsou jako současný hodně, nebo má vlastně dílo, který se jmenuje Atlas a je to, nebo Picture Collection, tohle bylo Atlas a Picture Collection je dílo, který vlastně nějakým způsobem se zabývá před internetovým archivem, který je na Manhattanu, obrazovým archivem, který to je to vlastně největší obrazový archiv a jakým způsobem jsou tam zařazeny ty díla, jak se s nima pracuje a ona vlastně vybírá z toho ty díla. A tam byly díla třeba známých fotografů, jako byly z Fire Security Administration, který pak z toho vlastně vyndali a vlastně třeba Diego Rivera nebo Rauschenberg si používali věci z té kolekce a ona podobně jako to dělal Gerhard Richter, který má taky Atlas, takový to slavný díl, který je takový jakoby přípravný materiál pro jeho věci, že sbírá ty fotky a dává je do takových, vlastně pak je vystavuje v takových rámech. Tak ona podobným způsobem vlastně ukazuje tady na tu práci s tím archivem, což je tak jako předchůdce toho internetového vyhledávače a tady těch věcí. Tak těchto věcí je jako samozřejmě spousta. Vlastně důvod, proč jsme se tady dneska sešli, je ta výstava, kterou tady na Moving Station u nás aktuálně máte. Výstava se jmenuje In Life a já teda jenom zmíním, že to byla poslední moje výstava ještě z dob, než vlastně po mně kurátorství převzala Jana a mám s ní hroznou radost a myslím, že to je taky nějaký takový jako kdyby skální úspěch na poli mého kurátorství, že se mi podařilo tak skvěle dva fotografy, jako jste vy dva, ještě opravdu úspěšné, nejenom ve Švýcarsku, v Americe, ve Francii, v Paříži. Vlastně jsem hrozně nadšená, že tady vlastně jste a chtěla bych se vás zeptat, jak vlastně vy z toho máte dojmy.
celkově jako kdyby nejenom z vaší výstavy, z vaší spolupráce, ale také z prostor Moving Station. A já si myslím, že ty fotky tady sedí skvěle a výstava vypadá dobře. Tak ještě takhle závěrem, jestli byste zmínili něco k výstavě. Tak Barbora tu výstavu ještě neviděla, že jo? Jenom na videu. Vlastně. No já to hovorím celý čas, že vlastně já mám pocit, že jako já robím na nějakém fiktivním projekte, že já jsem ještě nič neviděla reálně, iba na internete a momentálně těž vedeme rozhovor a vás nevidím a záber je iba jakože na kaviare. Ale tak snad to uvidím, tak viděla jsem to troška na videu. Tu výstavu, tak vím, že tam je. Hej, já si, vůbec, já si baru vůbec ty tvoje pocity, já se neumím, jako kdyby chápu, jak to myslíš a vím, jak to je a vím, jak jsme celou tu výstavu připravovali, ale hrozně se s tím nemůžu ztotožnit, protože vlastně jsem tady byla pořád přítomna, ale chápu, no. Aj celé sa to akože tak predĺžovalo, lebo však najprv to malo byť skôr, potom vtedy, potom neskôr, potom, že vlastne celé to tak ako keby dlho trvá. No a som zvedavá, že či to ja vlastne uvidím, tak budem sa snažiť prísť, keď to bude možné. Ale celá aj tá výstava vznikla tak troška virtuálne, že my sme si vlastne telefonovali, alebo sme si posielali navzájom tie fotky a akože že vlastně jsme se nemohli naživo vidět a dohodnout, ako to bude a ako to bude vytlačené a že aj ten priestor, museli jsme to přizpůsobit tomu priestoru. Takže, no, dobre. Ale tak vďaka tebe to dobře dopadlo. Nemusím představit. Já myslím, že to dobře dopadlo, já myslím, že to vypadá skvěle a těšíme se, že to všichni časem uvidí. Tak ještě uvidí. To nedopadlo ještě. Ještě to nedopadlo a doufám, že to dopadne, že se výstava otevře. No pro mě samozřejmě jako je to krásný prostor. Tady první věc, když jsem přijel do Plzně, tak jako jsem tady narazil na je to opravdu a taky tady bylo spousta krásných výstav. Třeba knižní obálky Zdenka Seidla, nebo ty jsi tady měla vlastně s Kateřinou Dvořákovou krásnou fotografickou výstavu. Takže myslím si, že to je taková tady taková oáza tady a taky je tady naproti vlakový nádraží, takže člověk vlastně kolikrát jsem sem zašel a vždycky to bylo velmi příjemný. A jinak ta výstava, už ten název, který vymyslela Barbora, a teď jsme si vlastně řekli, proč je vlastně je dobře, že to je ten In Life. A v Tate Gallery vyšla taková kniha o performacích pro kameru a je tam vlastně jedna kapitola, která je Performing Life. A ono to bylo jako trochu náhodný, že Barbora vlastně udělala někde nějaký obchod, kde byl tenhle ten název, ale my už, když jsme byli tady třeba zrovna tady v místnosti ta Barbořina fotografie La Vie Belle, což byla taková ceruka, kterou jsme objevili v kavárně, která byla venku v ulici. A udělali jsme si pak tady svou cerukou nějaký fotografie, život je krásný. A takže pořád nám jako šlo o ten život a ono je to tady a je to hodně v těch fotografiích Barbory, který já myslím, že my si nekonkurujeme, že se to jako dobře doplňuje, že ono má hodně jako ten cit pro ten život a pro takovou tu autentickou formu. A já mám ty fotografie víc takový, dejme tomu, jako soustředění na tu geometrii nebo takovou tu jako formální jako stránku, že se to jako krásně doplnilo. Takže myslím, že to je pěkná výstava, mám z toho radost. My jsme měli mít ještě jednu výstavu v galerii v Praze, bohužel ta galerie už, jak jsem se dozvěděl, nebude pokračovat. A takže já jsem rád, že tady jako se zdá, že to tady jako přežije tu špatnou dobu a že to bude fungovat. Takže jo, já myslím, že výstava je opravdu krásná, já jsem s ní jako opravdu jako velmi spokojený, že jako to, jak jsme to dali dohromady. Jo, jo. Myslím, taky díky tobě samozřejmě, že to jako je opravdu výstava, s kterým mám radost. To mám radost a hrozně mě to těší. Tak už jenom by se to otevřelo a mohli sem přijít lidi. Přesně. A jenom jestli, Jaju, máš nějakou otázku závěrem? Já jsem vlastně tady spíš, já jsem myslela, že se víc zapojíš. Ne, v pořádku, já jsem si to užila tady jako posluchač, takže dobře. Skvělý. Děkuju dobře, moc. Super. Tak jo, děkuju vám všem. Tak jo, na viděnou. Tak zdravíme na Slovensku. Zdravíme do Košic. Zdravíme na Slovensku. Čau. Zdravíme. Čau.